breakdance od Luna Parku Tvára. Po velmi dlouhé době se objevuje na scéně Jiří Tvára, který měl v minulosti atrakci Chiquita. Kdo si ještě pamatuje? Takže si vyzkoušíme jeho nový breakdance. Novajza. Je to tady už to začíná, pozor, atrakce breakdance opět startuje, jdeme dál. Jdem, už se nám to rozjíždí. Je to tady, roztočíme to. A rozjedeme to na mačky, jedeme. Ještě maličko, jedeme, ta jízda. Tak tohle je. No jedeme dál, ještě maličíme. Ještě jeden pokračování. To bude jeden z nejlepších breaků Česku snad. Tenhle je hodně vymakaný. Wow. Na to, že to má nově. Jen prostor Luna Parku breakdance to freestyle. Na to, že to má nově, ty mluví jemně věci. Wow. Koukám, že helper má velkou konkurenci. Proto tu asi leto hradně teď už není. Protože bych tu asi prohrál. Tady tato jízda na pravé končí, konec jízdy na atrakci breakdance. Kdo máte zájem, že se bude nám víš, že jsme vyvoláme vás. Za několika málo okamžiků vyvedeme další jednou jízdu pro vás. Number one breakdance. Tato jízda právě skončila, konec jízdy. Cestující po levé straně máte páčku, zatáhněte za ní a bezpečnostní zavírání zvedněte směrem nahoru. Konec jízdy. Další zase bude. Tak 100% pecka bomba. Jediný, co bych udělal malou kritiku, sice se dá nastoupit takhle jako chytit, ale radši bych tady takhle vepředu dal držadla, jak mívá Helter.
zpívají breaky. To bych tam ještě jako dodal a bylo by to super. Jinak nemám co vystrout. Strašně se mi líbí vzor toho breaku, ten airbrush, nebo jak se tomu říká, abych to neskubolil. Breakdance Jiří Zvára, 150 korun. Je to tady party zóna!